Desítky lidí denně projdou Hradešínskou ulicí v Praze a nikdo nezvedne oči k této vile. A přitom právě tady žila jedna ze nejvlivnějších rodin první republiky. Emil Kolben, český Edison, zakladatel ČKD, průmyslník, vizionář, muž, který změnil podobu moderní Prahy. V této vile vyrůstal i jeho vnuk Hans Werner, čerstvý maturant, básník. V roce 1942 ho zatklo gestapo, údajně na udání spolužáka. Neměl na sobě povinnou Davidovu hvězdu. Byl převezen do Terezína. Tam ale nemlčel. Psal. Bylo tak snadné postavit si dům, ještě když kolem ostře žhnulo slunce, pak ale sny, jež svěřil s jeho základům, rozerval vítr v tom rozbouřeném roce. A teď tu osamělý bez záštity stojíš a víš, že bohové staří byli lež. O vydání té sbírky usiluju proto, že poezie Hanse Wernera Kolbena v Česku nikdy knižně nevyšla. Když pan Dvořák přišel s nápadem, že bych měla přeložit tyto verše, tak první, co mi blesklo hlavou, byl velký závazek k tomu dílu a k tomu autorovi. Ty verše působí velmi vyzrále. Autor velmi zkušeně popisuje tu všednost, každodennost terezínského geta v takových až snových obrazech. Můj vztah k Hansi Wernerovi je vlastně jednoduchý. Kdyby se nestalo to, co se stalo a nemělo se to stát, tak bychom byli sousedé z jedné ulice. Hans Werner Kolben zemřel v únoru roku 1945 v koncentračním táboře Kaufering. Bylo mu 23 let. Jeho básně přežily. Dnes po 80 letech mají konečně promluvit česky ve sbírce To těžké odvané. Kniha bude dvojjazyčná, abychom zachovali i originály básní. Hans Werner psal své básně německy. Byl to jazyk tehdejších pražských Němců. A velký závazek pro mě to byl také v tom, že on pocházel tedy z prostředí pražských Němců a uměl stejně dobře německy jako česky. Pomozte nám vrátit tohoto básníka tam, kam patří. Domů.